7 z pohledu Maďarky a švýcarská hlavička Egoje Kajmanke. Thank you.
ročníku, který mu byl srovnává. Thank you.
něco lépe 7-6 právě pro Jiříku. Zatím naprosto vyrovnaný druhý set finálového souboje se Zlužen mezi Jiříku a Vlada Holovšený. Thank you.
jsme ve třetím setu finálové souboje. Sýmu Žák, Šromná hra na podání Břeněku. Všechny již druhý zkažený servis a druhý bod pro poklad lepše. Thank you.
Švýcarská republika, většině klubu. Ještě samozřejmě bojuje, že je to finále cyklu žen mistrovství světa 2017. Zastavu 5-9. Timeout maďarské ručky. Tady poky projednává.